Vážení přátelé, bomby k tyči! Ano, ano, už jsou zase tady a míří přímo do vašich reproduktorů a sluchátek tak, abyste si je mohli vychutnat v plné Full HD MP3 kvalitě. Vítá vás Richard Tesař a Kuba Korejs! Richard, já tě mám rád, ale ty jsi blázen. Ne, Kory, já mám jenom radost, protože pořád jdem dál a rozhodně nepolevujem. Já se ptám, kdy se to zastaví, protože jsme říkali, co překoná Milana Gulaše. No, byl to zase na vtipnou notu laděnej Míra Forman. Pak na tempu neslevil ani Zbyněk Irgl se svým brutálním životním příběhem. Laťku udržel mistr slova Radek Smoleňák a dneska, přátelé, budou hned dva rozhovory. To je něco jako brutální bonus. Bude to zajímavý, ale hlavně bude mega prdel. No není to prdel, už jsem nervózní, ne? Ale co tu šaškujete furt, tyhle, pojď už. Michal Gulaši. Dobrý den. Můžeš nám tykat, prosím tě. Jo, dobrý, tak jo. Dušená mrkev. To jsem zapomněl. Ten tak krápal, ty říkáš, že jsem vzal madraci do mé do koupelny, ty vole. To je retor. Dominik Lakatoš. To je restaurace, ne hospoda. Ale moc si tam nechodil. Jsem tam vždycky zašel jako na vodu rychle a běžel jsem domů zase trénovat. Když jsi chodil běhat? Myslíš, že nejseš provokatér? Já takovej tichej člověk. V semifinále, když vy jste hráli na Kometě Brno. Je jako úžasný to tam je. Už jsem tam to dlouho nebyl, ale... Oba kluci byli naprosto super. Dominik se nám ze začátku zdál trochu zakřiknutej, ale zpětně to bylo úplně na pohodu. No a co se pak dělo během natáčení s Michalem? To byla naprostá pecka. Guli přišel k nám do podcast roomu. Ty vole, teď když jsem to řekl, tak to zní dost honosně. Myslíš ten náš nejlevnější hotelový pokoj, který jsme v Brně sehnali, jo? Jo. Guli přišel společně s Tomášem Vincourem a pořád se jen něčemu tlemili. Kory, tak povídej, jak se vlastně máš? Situace teď asi není jednoduchá, vlastně kromě nutných věcí musíme být pořád zalezlí doma. No, Richard, s hodně lidma, co se bavím, tak se shodujeme, že nějakým způsobem je to trochu příjemný, že jsme byli donucený takhle zpomalit, ale abych ti pravdu řekl, tak já pořád čekám na ten den, kdy fakt nebudu muset nic dělat a ten pořád nějak nepřichází, no. Mám pocit, že pořád musím něco řešit a když už byl jeden den volno, tak mě Anča donutila mít v okna. Jak ti to šlo? Hele, nic moc. Dělal jsem taky ty malý samolepky a čtvereček 10x10 jsem sloupával asi hodinu a půl, takže moc jsem si u toho neodpočinul teda. A jak to zvládáte s kavárnou, když musíte mít pořád zavřeno? Hele, zatím je to týden, takže to samo o sobě není nic fatálního, ale samozřejmě čím dál tím díl se to potáhne, tak tím to bude složitější. No. Teď jsme začali teda rozvážet koblihy po Plzni, aby jsme se vytvořili aspoň nějaký příjem a dali zaměstnancům prostor si na sebe aspoň trochu vydělat. No, dneska jsem kvůli tomu musel stávat v 5 ráno, protože jsem musel do Makra pro droždí. Představ si, že normálně nejde sehnat někde droždí. Já nevím, jestli si teďka všichni doma pečou chleby nebo co. Ale musím ti říct, že dneska, když jsem se v těch 6 ráno vracel domů, tak mi začalo být docela líto, že jsme ty zamčený doma, protože v těch 6 už se tak hezky jako rozednívalo, byla úplně jasná obloha, začalo svítit slunce. No, asi to ještě budu muset nějakou dobu vydržet, no. Pojďme k hokeji a máme tady, Kubo, zrovna docela zajímavý téma, vlastně aktuální i ve vztahu k našim dnešním hostům, protože Filipa Pešána jsme se dotkli s Lakim. Teda jako slovně jsme se ho dotkli, aby se to někoho nedotklo, no to je jedno. Tím tématem je zrušení letošního mistrovství světa v hokeji. Ne, že bychom teď chtěli nějak rozpitpávat vyloženě tuhle situaci, ale já jsem si z toho vybral jedno takový podtéma, který třeba každému nebylo na první pohled úplně jasný. A vlastně to, že tím končí i krátká éra Miloše Říhy u nároďáku. Už se totiž ví, že od následující sezóny převezme jeho funkci nově Filip Pešán. Celý mi to přijde jako ten nejblbější sen, co se ti může zdát. Říha na začátku svého angažmá věděl, že podepisuje na 2 roky. Na prvním šampionátu se žádná senzace nekonala, Češi zase skončili bez medaile a přitom ten zápas o bronz už ti může jako trenérovi dát šanci, že si tomu fakt blízko. Jako super rajcovní baba, co se k tobě naklání, že si dáte pusu, ale pak jí zazvoní telefon, splaší se pes nebo vás vyruší táta, co já vím. Prostě o to horší to podle mě byl pocit. A taky, že dojatej Říha na pozápasový tiskovce řekl v slzách, jak ho strašně mrzí, že nesplnil úkol. Ta metoda padajícího hovna pokračovala dál.
Aby mu svaz následně v červnu zlepšil náladu, oznámil, že od ročníku 2020-21 ho nahradí Filip Pešán. Což se Říhy zase dotklo, že je zvláštní s tímhle chodit ven, když má před sebou ještě rok důležitý práce, že je to jako facka do obličeje a tak dále. Bylo úplně jasný, že letošní mistrovství světa má být vysvobozením z té klece blbých pocitů, že má být nějakou další šancí, jak na to všechno zapomenout. A prásk. Žádný mistrovství světa nebude. Takže takhle se Říha de facto loučí s nároďákem. Dost blbě, dle mýho názoru. A přidám ještě jedno jeho vyjádření na závěr mýho monologu. Tohle mě asi bude bolet do konce života. Tak co si myslíš, Kory? No, Richarde, nejřív to důležitý. Super rajcovní baba, co se k tobě naklání? Hezky jsi to připravil. Děkuju. Co se týče Miloše Říhy, já zase budu negativní asi, já musím trochu polovit, já jsem pořád negativní, veď. Nevadí. Já mám nula sympatií pro Miloše Říhu. Nemyslím si, že s nároďákem dokázal něco zázračného. Podle mě měl loni na mistrovství jedno z nejsilnějších mužstev za poslední roky. Jo, dejme tomu, porazili jsme Švédy, ale tím to tam taky všechno skončilo. Horko těžko jsme porazili Švýcary, díky čemu jsme nakonec postoupili do čtvrtfinále a tam jsme měli štěstí, že jsme narazili na Němce, který naprosto nepochopitelně ve skupině porazili Finy. No a v semifinále proti Kanadě jsme se v podstatě nepotkali s balónem. Jo. Takže za mě nakonec nula. Dokážu připustit, že od vedení svazu tu byla rána pod pás, když se Miloš Říha dozvěděl z novin, že jeho setrvání ve funkci po vypršení té dvouleté smlouvy není vůbec ve hře, že po něm rovnou nastupuje Filip Pešán, ať se stane, co se stane. To samozřejmě mělo být komunikovaný napřímo. Ale má trenér jako Říha s takýma zkušenostma v tu chvíli zapotřebí brečet do všech novin kolem. Mně to přijde strašně neprofesionální. Jo? A počkej, ty se teda taky naťuknul. Jo? Když jsme u toho brečení, tak ten výstup na tiskovce po mistrovství, kdy brečel před všema, to podle mě byla taky slušná komedie teda. Jo, jako jestli mu někdo uvěřil, tak podle mě je to absolutní hlupák. Podívej se na to video, jak vedle něj sedí Michal Frolík, ten má normálně co dělat, aby nevyprsnul smíchy. Jo, jako z mýho pohledu je to naprosto nevhodný herecký vystoupení trenéra národního týmu, který se jenom snažil zahrát na city fanoušků. Kory, ty seš tvrdý jako vždycky. Nenecháš na nikom nic suchou. Hele, musím se zeptat. Byla to Říhova první šance, kterou už bohužel asi nezopakuje, ale do jaký míry je výsledek dělaný trenérem a do jaký míry je tohle prostě jen odraz českého hokeje, který se u nás teď omílá pořád a pořád? Hele, myslím si, že obecně má trenér jen určitý procento vlivu na úspěch mužstva. Když si vezmeš dlouhodobou soutěž, tak tam podle mě je to někde kolem 50%, protože ten trenér je z mužstvem dlouhodobě, pracuje s ním každý den a má šanci na něj přenést, nebo má šanci na něj mít větší vliv. U takhle krátkých turnajů, jako je mistrovství světa, se to hodně odvíjí od skladby mužstva. Tam, kdybych to měl zase hodit do procent, tak je to podle mě ten vliv trenéra tak někde na 30%. Tak a teď Filip Pešán, ambiciozní trenér, v Liberci se svým štábem posunul analýzu dat na úplně jiný level, je progresivní. Může u nároďáku uspět? Tak uspět může, no, ale zase bych nečekal zázraky na počkání. Jo. Přeci jenom to je to samé, co jsem říkal, že jenom je něco jiného pracovat s mužstvem denodenně a něco jiného je se s ním sejít čtyřikrát za rok na týden a k tomu ještě pokaží s trochu jinou sestavou. Ale kdo jiný by tu šanci měl dostat než Filip Pešán, jo, protože on má jasně hlavní zásluhu na tom, jaký stroj je dneska z Liberce. Není to tak, že by se mu povedla jedna sezona, ale ta kvalita odvedené práce je tam vidět dlouhodobě. A když se podíváš kolem, tak nikoho jiného s podobnýma výsledkama za poslední dobu tady u nás fakt nevidím. No. To mě trochu přivádí k tomu, co nám psali posluchači, protože oni chtěli znát náš názor na výchovu mladých hráčů u nás. To je strašně složitá otázka a já už, když jsme se na to chystali, tak ještě teď, když se na tím zamyslím, tak je to spíš na to skoro udělat speciální díl jenom o tom a pozvat sem ještě další hosty, aby se tu objevily i nějaký protinázory. No. OK, takže když mám na to říct dneska svůj názor, mně se nelíbí pár věcí. Za prvý se mi nelíbí, že se všichni stěžují, že dneska nejsou děti tak cílevědomí, že nechtějí pracovat a já nevím, co ještě. Mně to přijde, že všichni říkají, že to je chyba těch dětí snad. Jo, nebo to mi chceš říct, že x stovek kilometrů na sever ve Švédsku a ve Finsku se rodí jiný děti? Podle mě se tam rodí úplně stejný.
A dokonce, a to možná někoho překvapí, taky mají internet a taky mají mobily, Instagram, Facebook a já nevím, co ještě. Jo, asi je dneska jiná doba v tom, že o pozornost dětí soutěží mnohem víc atrakcí, nebo atrakce asi není to správné slovo, ale myslím, že všichni ví, co myslím. Ale podle mě je to tak alibistický to hodit na děti. Za mě to vychází, že je prostě chyba ve výchově. V rodičích, v trenérech možná? Neříkám, že je všechno špatně, jo? Ale trenéři si musí uvědomit, že je potřeba přemýšlet nad tím, jak děti dneska zaujmout, že nestačí na ně jenom křičet a čekat, že tě budou poslouchat. A rodiče by zároveň ty děti měli vést k tomu, aby měli respekt autoritám. Protože co hodně často vidím, že rodiče podrývají trenéra a snaží se spíš trénovat místo něj. Další věc, to nám minule pomohl Dominik Hašek, nebo minule ve čtvrtém díle, myslím, to je dva díly zpátky jsme ho měli. Čas od času přijde někdo s tím, že bychom se měli vrátit k výchově jako za Komančů. Jo, on samozřejmě nikdo neřekne jako za Komančů, odkazují se na 80. nebo 70. léta, ale v podstatě to znamená jako za komunistů. A Dominik Hašek nám to řekl jasně. Se mnou nikdo nepracoval, celý svůj styl jsem si vytvořil sám. Až v Americe jsem začal mít trenéra brankařů a pak jsem začal vyhrávat ceny pro nejlepší brankáře. Jeho jinýma slovama, tenkrát ho nikdo nevychovával. Všichni byli absolutní samorosti. A já ti to můžu říct i z vlastní zkušenosti, protože jo, sice jsem v hokejově nevyrůstal za minulého režimu, ale v 90. letech, ale ty byly samozřejmě tou předchozí dobu ještě hodně ovlivněný. A celou dobu v mládeži mi trenéři vyčítali, že špatně bruslím. Což bylo naprosto legitimní. Já jsem to v podstatě nevypiloval celou svou kariéru. Byla to asi jedna z mojich nejslabších stránek. Ale během toho mého dětství jsem jediný pokyn, který jsem kdy od někoho dostal, bylo pokrce v kolenou. Jo, ale abys mě špatně nepochopil, já to nikomu nemám za zlý, protože prostě tenkrát taková doba byla. Ale když dneska slyším od někoho, jak říká, že bychom se měli vrátit k výchově jako v 70. nebo 80. letech, tak se mi z toho chce zvracet. Jo, prostě když to shrnu, tak problém je v tom, že všude jinde, Kanada, Finsko, Švédsko, všude se nad tím hokejem zamysleli a v tréninku se někam posunuli. Rozvíjí dovednosti hráčů, přemýšlí nad tím, jak k těm hráčům přistupovat, ale my si jedeme pořád to svoje. Chceme se spolehat na nějakou českou chytrost. Protože věc je ta, že my jsme se nezhoršili, jo? Ale hlavní problém je v tom, že všude jinde se posunuli dál, jenom my jsme zůstali stát na místě. Dobrý Kory, a často se mluví o tom, že extraligu hraje málo mladých hráčů. Nemyslíš si, že v tom je ten problém, že ty kluci nedostávají šanci? Ale v dnešním systému soutěží je podle mě špatně nastavená návaznost. Protože v juniorech hrajou kluci, kterým je většinou 18 let, navíc tu juniorskou ligu, když ona to ani letos nebyla liga, ona to byl pohár DHL, nebo já nevím, co tam, jak se to jmenovalo, hraje 19 mužstev. Jo, a to máš tu kvalitu strašně rozmělněnou. Jo, když to zjednoduším, tak prostě hráči v juniorech hrajou proti moc mladým protivníkům, který ani nedosahují nějakých výrazných kvalit. Jo, a my potom po těch hráčích chceme, aby v 18 letech z téhle ligy hráli najednou proti 30-letým chlapům v extralize. To je obrovský skok a ty kluci na to nemají fyzicky, protože ty chlapy jsou úplně někde jinde. Já třeba chápu, že myšlenka byla taková, že mezi stupeň měla být první liga. Ale pořád, i kdyby první liga omladila, jak si všichni slibovali, když se z ní přestalo padat, což se vlastně ani jako nestalo, neomladila, tak i kdyby omladila, tak pořád by ten rozdíl byl moc velký. Ten skok do extraligy je pro tu většinu kluků obrovský. Jasně, ale tím si mi vlastně pořád neodpověděl na tu moji otázku, tak se zeptám trochu jinak. Pokud by znovu existovaly kvóty pro mladý hráče v extralize, jako pár let zpátky, nepomohlo by to jejich rozvoji? Ono to pořád souvisí s tím, co jsem říkal, že ten skok je velký. A já si prostě nemyslím, že i když vybereš pár kluků a ty na sílu implementuješ do extraligy, jenom aby si naplnil kvótu, tak podle mě tomu jejich rozvoji vůbec nepomůžeš. Jo? Vem si třeba příklad Kladno někdy v letech 2005 až 2010. Hráli tenkrát s malým rozpočtem, zaplatili možná Pavla Pateru, tenkrát Jirku Bicka, ale jinak to hráli s mladýma hráčema. A kdo z těch mladých hráčů, který dostali šanci, a hlavně díky tomu, že byli zrovna v tu dobu na Kladně, kde nebyl prostor přivádět hráče odinut, udělal nějakou díru do světa?
je tam jediný jméno a to je Martin Ševc. Jo, a pak je tam tolik hráčů, kteří dostali čuchnout několik sezon a nic z toho ve výsledku nebylo. Lukáš Cikánek, David Růžička, Vladimír Kameš, Marek Čurila, Jirka Hluchý, Richard Diviš, David Stíler, Antonín Melka. Jo, jako o pár těch jménech si možná slyšel, ale že by ti nějak utkli v hlavě, to asi úplně ne, ne. Jo, a to nejsou hráči, kteří by odehráli několik zápasů, jako pár zápasů. To jsou hráči, kteří hráli 2, 3 nebo 4 sezóny, jo. A jediný, kdo se z té hromady relativně prosadil, aspoň v extralize, byli Honza Eberle, který je teďka v Plzni, Kuba Valský a Marek Trnčinský. Jo, ale pozor, jako já nechci útočit na ty hráče, který jsem tady jmenoval. Některý z nich byli dvakrát takový hráči, než jsem byl já, nebo ještě jsou. Je to spíš jenom příklad, abych ukázal to, že i když na sílu hodíte mladý hráče do extraligy, tak to neznamená, že jim to pomůže v rozvoji. Prostě pokud na to ten hráč nemá, tak na to prostě nemá. Takže když bych to všechno měl shrnout, tak trenéři a rodiče by se měli přestat vymlouvat, že děti nechtějí a měli by se spíš zamyslet sami nad sebou a nad stylem výchovy. A měla by se zkvalitnit juniorská extraliga, především teda tím, že se zúží počet účastníků a ročníkově ji posunout, aby ji mohli hrát i starší hráči. Přesně tak, Richard, jsi dobrý posluchač. Ale ještě jednou k tomuhle všemu, jo. Prostě my se snažíme být, nebo chceme být otevřená platforma a rádi se třeba zrovna o téhle problematice budeme, rádi o tom budeme debatovat s kýmkoliv jiným. Jo, pokud si někdo myslí, že má dostatečnou kredibilitu, tak nám klidně napište a můžeme se na něčem domluvit, protože čím víc názorů, tak tím líp. A po to se klidně podepíšu i já. Kubo, myslím, že je nejvyšší čas předat slovo našemu prvnímu hostovi. A koho dneska hrám prvního teda? Michala Gulašiho. OK. My máme s Gulim hodně zážitků. Strávali jsme spolu skoro 3 roky na Spartě. Spali jsme spolu na pokoji při výjezdech. No, ne všechno je samozřejmě, ale publikovatelný. Bylo znát, že Guli byl trochu nervózní, ale postupem času se dokázal uvolnit. Vtipný bylo i to, že s náma při rozhovoru seděl v místnosti Tomáš Vincour, se kterým jsme natáčeli hned potom. Takže, dámy a pánové, tady je Michal Gulaši. Náš dnešní host je jedním z nejtvrdších hráčů celé ligy. Je dvojnásobným mistrem extraligy a má ještě jednu bronzovou medaili. Doslova na něm stojí defenziva brněnské Komety. V sezóně 2017-2018 byl vyhlášen nejlepším obráncem extraligy. V roce 2004 získal bronzovou medaili na mistrovství světa do 18 let. A o rok později ten samý kov na mistrovství světa do 20 let. Dámy a pánové, Michal Gulaši. Michale, vítej v podcastu Bombik tyči. Dobrý den. Můžeš nám tykat, prosím tě. Jo, dobrý, tak jo. Očividně se ti to líbilo, zapomněl jsem v tom výčtu na něco. Ne, já jsem do detailu perfektní úplně. To jsem rád. Goli, já začnu hned první absolutně nejdůležitější otázkou. Kdo si myslíš, že je po tobě druhej nejhezčí hráč v lize? Třeba, tak tam se nedívám moc. Ne, počkej, víš, že asi 3 roky zpátky tak Simona Kubišová ze Sportu, víš, že to je? Jo, jo, tam byli Vince, jak si myslím, ne? Jo? Tom, ano, ano, on byl asi 4. nebo 5. Ale nebyl před tebou, že jo? Ne, ne. Počkej, to jsem zapomněl, že tam byli Vince. Ano, byl, byl. A to jsi měl zuby ještě, nebo ne? Ne, ne. Počkej, a co říkáš na to, že jsi byl až 3. a že před tebou byl Zbiňa Irgl? To, co mi na to říkal, no? Tak je to furt bedna, ne? Hele, no nic, Richarde, ptej se asi na něco v hokeji, nebo to bude o kravinách celý. Určitě, určitě. Začneme hokejově, rok 2005 a zrovna to bude hodně pozitivní. A naše poslední medaile na mistrovství světa juniorů, byl si u toho ty. Jaký to byl ročník, jak na to vzpomínáš? Tak pro mě v tom majerském reprezentačním startu byl velký úspěch, protože jsem ani nepočítal s tím, že bych tam mohl být. Nějak jsem se tam prokousal a ročník to byl velice silný. To byl tam Rostě Auleš, Roman Červenka, Jakub Rána a tajti, takže jsme ten ročník měli celkem silný, ale oproti Kanadě, Americe a tady těm Rusákům, tak jsme tak trošku zaostávali, nikdo moc nepočítal, že bychom mohli získat medaily, spíš jsme to hráli s tím srdcem a bojovností. A dneska se na to zpětně vdívám, že to byl velký úspěch.
No, ta tvoje fotka teď se zrovna objevila. Vy jste se fotili po získání bronzových medailí zrovna. Shodou okolností teď nedávno to bylo v novinách. Tam tenkrát to byla velká euforie. Byla to euforie, jak bychom vyhrali mistrovství světa, že? Do 20 let, ale euforie to byla obrovská. No. Nikdo ani s tím nepočítal, že bychom mohli Američanům porazit. A tím, jak jsme hráli, tak jsme za to byli hrozně, hrozně šťastní. A jaký byl průběh toho mistrovství? Koho jste vyřadil ve čtvrtfinále a pak jste vypadli s kým? Jsme porazili, myslím, Finy a šli jsme na Ameriku. Ne, my jsme šli na Kanadu potom, to jsme prohráli 3-1 a potom jsme šli na Ameriku. Bo třetího flaka, jo? Jo. A to trénoval Bednář, že jo? Ne, to trénoval Lojza Adamčík. Lojza? Mhm. Vidíš, jak to Lojza, znamená. Mojmír Torličík a... Lojza, ten se tím ohání pořád asi. Jo, jo. Tam je to furt, no. Jako tak má poslední medaily, že z 20, jak víš co, takže... A nemá i z mistrovství dokonce? Jako z dospělýho? Má, tež má, Minsku má, ne, bronz, myslím. Jo, má po Švédska. Má poslední medaile. Jo, no? To tam byl Medňa, nebyl tam Medňa na posledním tu mistrovství, kdy získal bronz? Byl vlastně Stockholm, Helsinki, Helsinki bylo v finále a druhý rok byl vlastně to stejný, ten první rok měl bronz. To máš hodně na ty. Pak jsem teda taky letěl domů. Řekněme jenom posluchačům, že čtvrtým hostem v téhle místnosti je Tomáš Vincour, který ale není součástí tohoto podcastu. Ale asi nejnadrcenější to vypadá. Asi jo. Tak dvacítky máme za sebou. Když ti bylo 21 let, tak se z Vítkovic stěhoval na Spartu. Možná si trošku nečekaně takhle mladej si zamířil na Spartu. Odhalíš nám trošku pozadí toho přestupu? Tak já jsem se v té době nějak dohodoval s Vítkovicema ohledně smlouvy a potom do toho vstoupila ještě Sparta, což jsem se domluvil se svým agentem, že to bude asi nejlepší volba jako pro mě do hokeje, do budoucna, že to může být dobrý krok dopředu, tak jsme se rozhodli pro tady ten krok a potkali jsme se tam akorát první rok tady s Korym a nějak jsme to potom táhli spolu. No. Počkej, ale já si tě pamatuju, jak jsem přišel, ten 21-letý kluk, velko město. Jsem se ztrácel, ty vole. To říkal Richard, že jsi mu to říkal, že jsi se ztrácel. Vole, to se mě nepamatuju. Kámo, normálně do obchodu jsem já vracel jsem se hodinou. Do Poládu, jo. Ty vole. Potom do Letňans, to jsem viděl skoro na Boleslav tam, ty vole. Počkej, ale kdyby si jel ze Zličína na Černák, tak bych ti to i věřil, ale to byla cesta třeba na 10 minut, ne? A on hlavně bydlel asi 4 minuty od Letňan. Jsem bydlel v Holešovičkách, víš, a když moc barikádníků jedeš směrem nahoru do toho kopce na Letňany, no, tak já jsem bydlel u hlavní cesty na tom kousek, jako. A autem 10 minut ani. No, já si tě pamatuju, že se ti v tom velkém městě líbilo, ale ty jsi tam přišel, americký úsměv, taneční boty, s Hanzem Myšmaši. Každý z toho měl strach, no, že mě to spolkne a to říkám, ještě to držím, umím to ovládat zatím. Až Brno tě spolklo. Ty bláho, no. Ale my jsme tenkrát byli oba úplně noví na Spartě a začali jsme spolu tak nějak kamarádi, že jo? Protože jsme tam byli jediný nový odinut a pamatuji si, jak jsme byli spolu v Třinci poprvé na hotelu a já jsem ti otevřel okno na noc a ty jsi pak chodil 3 dny, nadával si, že máš rýmičku a že budeš nemocný. Pak jsem si tyhle 3 roky neotevřel okno na hotelu. No, 3 roky si neotevřel okno na hotelu, protože jsme spali v Vítkovicích a já jsem si musel vzat badraci a spát se v koupelně. Ty. To už jsi zapomněl. To jsem zapomněl. Ten tak chrápal, ty říkal, že jsem vzal madraci do mé do koupelny, ty vole, play-off s Vítkovicema, ne, to bylo? Ne, to bylo play-off, podle mě. No, play-off no. S Vítkovicema. Jo, jak jsme vypadli 7 zápasem. Jo. Já úplně říkal, ty vole, hlavu pod umyvadlem, víš co, tam zkroucenej, ne? Já si to pamatuju. V koupelně bylo teplejc než v ložnici. No, hlavně tam bylo ticho. Ne, já jsem chrápal strašným způsobem a kvůli to nezvládal. Teď se to obratilo, teď má Vincek problém s mojím chrápaním. Jste spolu teďka? No. Hele, ty si tu první sezonu na Spartě hned dostával v podstatě od začátku šanci v první lajně. S Jirkou Vykoukalem si hrál a hodně před tebou hrál David Výborný. Jaký to pro tebe bylo, že jsi vlastně přišel relativně jako, nechci říct úplně neznámý, ale samozřejmě neměl si takový jméno a najednou si dostal takový šance a tenkrát si se toho docela chytil dobře. Tak já jsem to ani nečekal, že když jsme tam přišli, viděl jsem ty jména, tak jsem si říkal, že budu vůbec rád, že budu hrát.
Potom jsem dostal šanci, vlastně jak říkáš, s Jirkou Vykoukalem v té první formaci a staří mi řekli, co mám hrát, co po mě chcou. Snažil jsem se to plnit na 100% a naštěstí jsem se tam udržel. Dali mi obrovské zkušenosti do hokeje a hrozně mě moc posunuli dopředu. Koukal jsi, že Bačára zaprostil teďka? Koukal jsem. No. Nesmrtelný Jirka. Myslíš, že si dával ten test na kole předtím? Pamatuješ, jak to přines Hořák tenkrát. Co to bylo nějak jako 20 nebo na kole, 20 minut na kole, na jakýkoliv převod chceš? A kdo našlape nejvíc? A Bača se do toho testu absolutně zamiloval a furt ho jezdil. A furt to porovnával s ostatníma. Těž, jak jsme jeli, jak jsme přijeli od někud ze zápasu, snad v jednu ráno. A on já to tady mám. A on se vlekl a šel šlapat na kole, ne? No, a všichni mladí kolem měj hlavu dole, aby neudělali oční kontakt. Prý pacem, víš, jak to má by bylo pacem. Tak rychle pryč, ty. Ty kraveno, ten měl pak věci. Richarde, pokračuj, ne? Ty jsi na řadě. Já jsem se zasek, já jsem čekal ještě něco s tím kolem třeba. Ty jsi nikdy moc nejezdil. Třeba, my jsme jezdili právě hodně na Spartě. Jsme jezdili, jako to jsme měli ty soustředění, pamatuješ? A potom jsme jezdili po Praze nebo za Prahou kousek. Jo. Tak to jsem vloženě nesnášel, jako to. Tak tam měl silné nohy, že ten to vždycky ušlapal, ale já jsem se na tom trápil, jak svině. To bylo hrozný, třeba. Já jsem teďko možná nechtěl narušovat takovou tu pozitivní atmosféru, protože teď už to zase bude hokejový a statistický a tak. Ty jsi měl za sebou ty tři sezóny na Spartě, které se tam asi nevnímaly úplně jako moc úspěšný. Ale troufnu si říct, že ty si do Prahy v podstatě přines něco víc, než kolik se od tebe čekalo. Ale pak přecházíš do Karlových Varů. Jak se tenkrát ten přestup upek? Tam se tenkrát, myslím, měnilo i vedení, nebo sportovní manažer, tam přišel ten Otto Sikora, nebo jak se jmenoval. Jak se tam začalo překopávat a potom přišli Vary hnedka s určitou nabídkou, že mě chcou. A já už jsem byl s něma domluvený, potom se Sparta nějak rozejbala a už bylo pozdě, takže jsem dal prostě, jsem zvolil to, kdo prostě o mě stojí nejvíc a kdo mě chce hned. No. Tam relativně to ještě asi bylo zalitý sluncem, ne? Protože po roce 2009 Karlovy Vary furt měly ambice na ty nejvyšší příčky a odcházel si ze Sparty, která taky vždycky měla ty ambice nejvyšší. Ale tam se to možná nějak sesypalo během toho tvýho působení, že najednou spíš než o ten titul se tam začalo přemýšlet tak, aby se nespadlo. No tak tam to už to přišlo vlastně ten rok po tom titulu, tak už měli hnedka ten další rok už měli špatný a potom už se to, jak jsem přišel já, tak se zašlo nabalovat a byly tam i nějaké finanční problémy, že dlužili výplaty a všechno. To taky tomu týmu nepřidá, ale něco bylo špatně a proto jsme hráli, asi jsem tam byl 3 roky, tam protože tam ten čtvrtý po Švédsku, tak jsme hráli po každé play-out a musím říct, že to je trošku na palici. No. Už teda ve chvíli, ty jsi to říkal, že to byla sezóna ještě před tebou, už jsi tam šel s takovýma myšlenkama, že to asi nebude úplně OK? Ne, tak vždycky každý manažer, co vás chce, nebo tady to, tak vás ujišťuje, že chcou do play-off a že myslí jako na to, že budou hrát ty nejvyšší příčky, jako ten tým vypadal pořád kvalitně, pořád dobře, takže člověk jako tomu věřil, ale potom přišlo nějaký útlum, kde prostě ten tým zase spadnul a už to bylo těžké prostě se zvednout. No, přišel jeden, druhý a třetí rok a bylo to pořád to samé. Z Karlových Varů jsi na rok odskočil do druhé švédské ligy, Södertälje. Ty na to budeš asi větší expert, vyslovil jsem to správně. Jo. To muselo být asi docela překvapení, ne? Možná i pro tvoje okolí, že nejdeš do té nejvyšší, ale do druhé švédské ligy. Tak já jsem byl už předtím, jak jsem skončil s Varama, tak jsem chtěl jít zkusit zahraničně, jak až má hrozně. Volal mi můj agent, že Södertälje je prostě v druhé nejvyšší švédské, že prostě má ambice postoupit nahoru. Hral se tam nějaký systém, že první dva automaticky postupují do baráže, takže do toho investovali hrozně moc peněz a nakoupili hráče. Takže ta vidina mi zase táhla dopředu a ono se zase, jak ve Varech, tak se ta sezona zase nepovedla, zase jsme hrali baráž a dopadla ta sezona katastrofálně. No. No, po Karlových Varech pak přichází, asi by se to dalo nazvat jako vykoupení z pekla, Kometa Brno. Jak se to tenkrát upeklo? Řešil jsi nějaký jiný nabídky? Proč nakonec se rozhodnul pro Brno? Jinak jsem vůbec neřešil, já jsem byl už rozhodnutý na 1000%, že půjdu do Brna. Dneska můžu děkovat Bohu, že ta nabídka vůbec přišla. A když jsme se spolu bavili nedávno, tak ty jsi to pojmenoval ještě trošičku jinak, viď? Jak jsem to řekl, z bahna... Z bahna na vrchol? Z bahna na vrchol, no.
Nejsou to silný slova. No, to je realita. A taky jsi měl samozřejmě štěstí, že já jsem odešel a zbyly peníze na tebe, že? To je fakt, to je fakt. Se hodně ulevilo rozpočtu tady. Hele, kvůli mě ještě jakoby trochu zajímají ty Vary. Protože samozřejmě ta tvoje kariéra najednou tady v Brně, nebo to tvoje působení v Brně je vnímané strašně pozitivně. Nemáš třeba pocit, že kdyby si, já vím, že to je polemizování, co by kdyby, že se to úplně nemá dělat, že kdyby si třeba tenkrát se rozhodl pro jiný angažmá než ty Vary, kdyby třeba si zůstal ještě na Spartě, protože to si budeme nalhávat, že ze Sparty víceméně každý hráč ještě dostane někde šanci. Když někdo ze Sparty, tak je po něm mnohem větší poptávka, že možná ty Vary, to angažmá v těch Varech tě přibrzdilo v nějakém rozletu a že ta tvoje kariéra třeba dneska mohla vypadat ještě o trochu líp, než to je teď? Tak no, prostě svou souhlasím, no. Taky jsem nad tím přemýšlel určitě. Řekl jsem si, že jsem mohl počkat, nebo že jsem mohl ještě vydržet. Ale člověk se rozhodl tak, jak se rozhodl, a ono by třeba zase nepřišly ty dva tituly s Kometou, kdyby, že by to nemalo tu cestu k tomu, že by to nenavázalo. A bohužel, jako už to se nezmění, je to zkušenost a já dneska můžu být opravdu šťastný, že jsem vyhrál aspoň ty dva tituly s Kometou. Ono se to teďka zpětně samozřejmě jako lehce hodnotí, ale já si pamatuju, že tam nebyla vůbec dobrá atmosféra na Spartě v té době, že jo? To byly ty tři sezóny, které byly obrovský ambice a ta třetí sezona to byla absolutní tragédie. Takže tam asi nebyla úplně touha tam zůstávat a Spartě se to teda podařilo otočit potom hned ten rok, že jo? Hráli výborně celou základní část. Takže tak. To je rétor. Dneska tady máme nějaký záseky. Richard, mluv, prosím tě. No, přejdeme k tvým zálibám a koníčkům. Tam je taky docela zajímavý výčet, musím říct. Pořád ještě si rád zahraješ pokr v autobuse? Ne, tak to už teďka moc nehrajeme. To bylo kdysi a teď už myslím, že pár let to nehrajeme. A takže bych to nějak vyhledával a chodil na nějaké turnaje, to zase ne. Už na to nemáš parťáky, nebo došly peníze? Ne. Ne, no to bylo spíš tak zábavě v tom autobuse, říkám, nebo tady to, ale že bych vyhledával turnaje, to ne. Já právě nedávno, jak jsme se spolu bavili, tak jsem ti říkal, že podle mě musíš mít vynikající poker face, nebo tak si na mě vždycky působil, jakože nedokážeš hnout ani brvou, ale překvapilo mě, že jsi říkal, že jsem byl první, kdo ti to řekl. To ano, pár lidí mi ještě říká, že se někdy usmíju, že nedávám ani žádnou mimiku na sobě znát, ale no. No a ještě je tady jedno téma, dušená mrkev. Richard o tom mluví od včerejška, ale musíme se zeptat na dušenou mrkev. Já mu říkám, ty jsi se zblázně. No, neoblíbené jídlo se zbytal, že jo? Neoblíbené jídlo se zbytal. No. Tak to mám úplně trauma, ne? Tak škola, to je furt, víš co. A ještě paprika bych dodal, tak to je úplně katastrofa. A, novinka. No. Dobrá otázka, Richard, díky. Taky děkuju. Ale kamarádiš ještě s Papou, s Michalem Papadopoulosem? Kde mu vůbec konec, hraje někde ještě? V Polsku, ne. Jo, a to už dlouho tam je, že jo? Nebo není? Teď je tam, ty bohom byl tři, pátý rok si myslím. Pátý rok, no. Jo, tak má super smlouvu, hraje. Víš, v tom jeho věku, co on má kolik 35, tak furt první útočník, víš, a už si na to zvykl a tam ten komfort říkal, že je ještě lepší jak v Česku, takže proč tam nezůstat, když má tu možnost. Jasný. Hele, a kdy vůbec plánuješ se usadit po kariéře? Já vím, že to ještě je za dlouho, ale pořád je to tahne zpátky do Ostravy, nebo třeba tady v Brně se ti zalíbilo? No, abych pravdu řekl, tak vůbec nevím, protože čím dále jsem v Brně, tak tím více začínám přemýšlet, že bych zůstal tady. Na druhou stranu si já říkám, že mám rodiče, veškeré známé, prostě mám v Ostravě. Nevím, no, ještě všechny tady ty dvě varianty jsou ještě tak nějak mám v hlavě a uvidíme, až skončím celkem, pro co se s přítelkyní rozhodnem. A přítelkyně z Brna? No, z Ostravy. Z Ostravy. No, tak to je jasná Ostrava. Guli, děkujeme, že jsi si udělal čas. Víme, že ho v sezóně moc není a držíme palce do zbytku sezóny, ať to z Kometu dotáhnete co nejdál a třeba do toho třetího titulu. Díky moc. Já taky děkuju. Děkujeme moc, taky držím palce. Děkuju. Ještě jednou mnohokrát díky Michalu Gulašimu za jeho čas. Kometa byla jedním z těch mužstev, na který byli všichni před playoff zvědaví. Vzhledem k výkonům v základní části byla asi favoritem Sparta.
Nicméně kometa je ve vyřazovacích bojích často hodně nevyspytatelná a musí se s ní vždycky počítat. Je to tak, Richarde, no. I když kometa letos nebudila takový respekt jako v sezónách předtím, tak na Spartě tu sérii určitě nebrali na lehkou váhu. Je to škoda pro celou ligu, že jsme přišli právě o souboj těchto dvou asi největších mužstev u nás. No. No, všichni už se pomalu koukají na další rok a s tím souvisí podpisy nových smluv. Je jasný, že jsme teď v hodně složitý době a to hlavně pro hráče. Všichni si uvědomujou ekonomické dopady pandemie koronaviru a kluby teď úplně nemávají naditýma peněženkama. Takže řada hráčů je ráda, že vůbec dostane nabídku a tu akceptujou a jsou rádi, že mají živobytí zajištěný. Tím samozřejmě nenarážím na žádný konkrétní podpisy, ale je potřeba si uvědomit náladu, která teď panuje na hráčském trhu. Pokud se nejedná opravdu o top hráče, tak ostatní mají dost složitou vyjednávací pozici. Já jsem dnes mluvil s jedním z hráčů, kterýho z celkem pochopitelných důvodů nebudu jmenovat. A ten mi řekl, že u nich to směřuje k tomu, že všichni půjdou na neurčito na 50% výdělku. A údajně by se to tímhle způsobem mělo řešit ve většině klubů. No, já myslím, že to Libor Zbořil dneska někde zmiňoval, šéf hráčské asociace, že chtějí najít kompromis s klubama a tohle by asi mohla být přijatelná cesta pro obě strany, no. Ale a já ani nevím, kde jsem to četl, Richarde, dneska. Já poslední dobou strašně zapomínám, někdy mě to až děsí. Je toho strašně moc. Tak pojďme zmínit pár podpisů. V Litvínově to vypadá, že se jim opravdu líbilo, jak mužstvo v závěru sezóny hrálo a začínají si pojišťovat hráče. Naprosto pochopitelně podepsali na 2 roky Tomáše Pospíšila, který přišel do Litvínova až těsně před koncem přestupu a hrál klíčovou roli v boji o udržení. Uplatnili opci na dvojici obránců, Patrika Kudlu a Honzu Ščotku. V Třinci si pojistili služby obou bratrů Kovařčíků. Z mýho pohledu je tohle hodně důležitý podpis, protože když se podívám, jak se oba za poslední 2 sezóny zlepšili, tak se jenom těším na další rok, nebo vlastně možná roky, jak moc se ještě posunou dál. A když se podívám na soupisku Třince, tak oni jsou v podstatě jediný odchovanci. Třinec poslední roky propaguje změnu politiky, když si už nechce hráče kupovat a chce víc se soustředit na výchovu vlastních odchovanců. A ve chvíli, kdy ostatní odchovanci, jako třeba Lukáš Jašek nebo David Činčela, se rozhodli jít do jiných extraligových mužstev, nebo paradoxně syn sportovního ředitele Jana Peterka Jonáš odešel do kanadské juniorky, tak je příklad bratrů Kovařčíků hodně důležitý jako vzor pro ostatní odchovance, že i v takovémhle mužstvu, jako je Třinec, je šance se prosadit. To bych podepsal, Richarde. Co mě trošku štve, že vedení ocelářů nespecifikovalo dílku obou kontraktů, já se vůbec divím, že tady neexistuje nějaká otevřená databáze, kde by byla alespoň specifikovaná dílka smluv, protože k těmhle informacím se jinak než přes samotný hráče v podstatě není šance dostat. A poslední, co chcem, tak je vlastně pořád otravovat a vyzvídat tyhle ty údaje. No. Já se vždycky cítím, jak byl, když někomu takhle píšu. Prostě ptám se, jak dlouho mají ještě smlouvu, protože my to samozřejmě rádi jako používáme tyhle informace v přenosech, že jo. Naposledy jsem podle mě takhle psal někdy na začátku jedna Tomáši Rachunkovi z Varu, protože jsme jeli dělat přenos Vary Sparta a měli jsme právě jeho jako téma před zápasem. Co se týče Kovařčíků, ty jsi to řekl docela všechno. Já těm klukům přeju jenom to nejlepší, protože jak si sám řekl, neuvěřitelně se za poslední 2 roky zlepšili. Ano, je to primárně o gólech a nahrávkách, ale zároveň taky o tom jejich herním projevu. Hlavně na tom se mně zdálo, že vidět tu jejich získaný sebevědomí. Doufám jenom, že dostali pořádně zaplaceno, protože v Třince byli známí tím, že právě na svých odchovancích hodně šetřili. Já se musím přiznat ještě k jedné věci, jo, protože mě se oba pořád pletou. Jo, vím, že bych to asi ze své pozice neměl možná přiznávat, ale co ono. Loni po nějakém zápase jsem dokonce Ondrovi psal omluvnou zprávu na Twitteru a on mi odepsal dost vtipnou věc. Napsal, hele, to je v pohodě, to vůbec neřeš, jen babička je naštvaná. Celá sranda, že jim fandí celá rodina. No a já jsem vůbec nevěděl, že Tomáš Fleischmann je jejich nevlastní brácha. Dočetl jsem se to až teď na webu Třince, kde je s nima právě ten rozhovor. No já jsem taky nevěděl, Richarde, no. Tomáš Fleischmann, výborný útočník, který si myslím, že je u nás trochu nedoceněný. Asi přijde mi to, že to je tím, že musel skončit relativně brzo kvůli zdravotním problémům a lidi ho nemají tolik v povědomí. My jsme stejně starý, on s náma na ty mládežnický národ nějaký moc nejezdil, ale pak najednou v osmnáctkách vylítnul,
jel s náma na mistrovství světa do 18 let a tam byl jeden z našich nejlepších útočníků tenkrát, no. Jenom pro upřesnění, v draftu si ho vzal Detroit ve druhém kole a následně vyměnili jeho práva do Washingtonu za Roberta Langa. Jednu sezonu na Floridě nazbíral dokonce 61 bodů, ale pak kvůli zdravotním komplikacím, jak vlastně si ty, Kubo, říkal, musel ve 32 letech skončit. Zastavme se ještě u Karlových Varů, kde to bude v brankovišti znovu hodně zajímavý. Filip Novotný bude ve 29 letech znovu jedničkou, na tom se nic nemění, ale vedle něj Energie podepsala tři mladý golmany. 19-letýho Jakuba Kašpara, 18-letýho Adama Horáka a teprve 16-letýho Patrika Hamrlu. A tady jsou dva body, které jsou pro mě dost zajímavé. Za prvý počítá se s tím, že velký objev Západočechů Jan Bednář by mohl být letos draftovaný a tím pádem asi odejde. Takhle to vypadá, že by Vary zřejmě vychovali golmana pro NHL, a kdo by to byl čekal. Proto ty nový kontrakty s golmanama, ale podle toho jejich věku to vypadá, že v lázeňském městě se nebojí riskovat. Skoro bych řekl, že je to dost progresivní přístup. Kde se to ve Varech vůbec vzalo, takovýhle myšlení? A to se podle mě hlavně odvíjí od ekonomických možností klubu, protože asi není tajemstvím, že ve Varech nemají úplně na rozhazování. Myslím si, že Filip Novotný tam bude slušně zaplacený a odchytá drtivou většinu příští sezony. A nějaký z těch malých brankařů čas od času zaskočí a třeba se z nich vyprofiluje nějaký talent, tak jako se to povedlo Honzovi Bednářovi. Co se týče konkrétně jeho, tak pro něj samozřejmě ta cesta do NHL je ještě dlouhá, jo? Protože podívej se na několik jiných českých brankařů. Josef Kořenář chytá 2 roky na farmě San Jose a čuchnout v NHL ještě nedostal, i když v San Jose pořád se říká, že jejich největší slabina je v bráně. Jakub Škarek chytal dokonce v East Coast Hockey League, což je až druhá farma. A Lukáš Dostal musel odchytat půlku sezóny ve finské lize, aby vůbec dostal smlouvu od Anaheimu. Jo. Takže samozřejmě Honza Bednář ty předpoklady má, ale je teprve na začátku té testy. Dlouhá a trnitá cesta do NHL jest. Tak Jakube, máme tady druhýho pána na holení. Do Ostravy jsme zajeli za Dominikem Lakatošem. Dominik byl pro mě opravdu hodně nepříjemný soupeř, když jsem ještě hrál a upřímně mě trochu překvapilo, že se ho Liberec tak rychle zbavil, protože opravdu letos ve Vítkovicích byl jeden z mála, který snesl trochu přísnější měřítko. Bylo docela zajímavé, jak on se tady toho, tady ty věci dotknul, proč vlastně z toho Liberce odešel. A mnoho dalších věcí nám ještě prozradil. Nepřekvapilo tě třeba to, že jsme de facto sousedi? Richarde, to mě nepřekvapilo, protože ty si o tom mluvil celou cestu ve vlaku. No nic, ale nebudeme to prodlužovat. Jdeme na to. Náš dnešní host je jedním z těch hráčů, kterého chtějí mít všichni na své straně. Soupeře drtí fyzickou hrou na hranici pravidel a k tomu dokáže přidat i produktivitu. Je mistrem extraligy ze sezóny 2015-2016. V té samé sezóně si domů odnesl trofej pro nejlepšího nováčka extraligy. Z Liberce se před sezónou přesunul na sever Moravy, do Vítkovic, a v bídě, kterou letos Vítkovice zažívají, je on jedním z mála světlých bodů. Dominik Lakatoš. Dominiku, vítej v podcastu Bombik tyči. Souhlasíš se vším z toho úvodu? Jo, řekl si to krásně, jako souhlasím jedině. Mohlo to vylepšit? Až na tu bídu teda, to si myslím, že se z toho ještě vyhrabeme. Myslím, že to tak není. Co bys považoval za bídu teda? Tak být úplně poslední a ztrácet 10 bodů, jako třeba. To už by bylo. To už a by bylo asi my dneska, kolikátýho dneska? 19. 19. 19. února a ztrácíte kolik na desítku teďka? Asi 8 možná. To ještě jako, to je těžký, ale je to hratelný. To spíš počítáme naopak, že jo? Kolik získáváte na posledního, než kolik ztrácíte. A tam se docela říká, už ty dva zápasy byly důležitý, že jste uhráli, že jo, v Brně a v Třinci jste vyhráli, že jo? Ano, v Třinci. Škoda doma s těma Pardubicema, no, tam jste mohli být už. Už to, de facto to mohlo být skoro hotový. Ale já bych tohle povídání začal takovým svým příběhem. Před rokem na podzim, když jsem se stěhoval z Prahy do Žabonos, tak jsem se tam samozřejmě rozkoukával, zjišťoval jsem, jaký je tam folklor a během toho jsem zašel do tamní hospody u Hejduků. A koho tam nevidím? Dominika Lakatoše. A to mě teda upřímně vyrazilo dech. To je restaurace, ne hospoda. To je restaurace.
Já jsem samozřejmě chtěl navodit to, že všichni asi o tobě vědí, že ty jsi se narodil v Kolíně, ale vyrůstal jsi v Žabonosech, je to tak? Ano, je to tak, no, tak já jsem tam vlastně, nebo babička s dědou tam měli barák, nebo mají ho tam dodnes a teď tam žijeme my s rodinkou. Takže i kolem restaurace u Hejduků v podstatě. No tak známe to tam všichni, no, je to malá vesnice, takže se tam všichni poznáme. Ale moc si tam nechodil. Ne, já tam jako cestu kolem, jako když jsem chodil běhat nebo trénovat a tak dále, tak jsem tam jako chodil, ale... Když jsi chodil běhat? No, běhat, trénovat, když jsem měl ve svým volným čase, tak jsem tam vždycky zašel jako na vodu rychle a běžel jsem domů zase trénovat, takže jako znám to tam, ano. Hele, ale je to tam hezký, že jo, aby jsme to vychválili trošku, tak. No, je to tady tam to nazval restaurací, že jo, jako, se naštval, že tomu říkáš. Je to úžasný, to tam je, jako tam, to je bomba. Hele, Dominiku, a já jsem proti tobě hrál s tvoje první dvě sezony v Extralize, které byly paradoxně moje dvě poslední. A musím fakt říct, jako klobouk dolů, od první chvíle, co jsi začal hrát, tak si byl dost výrazně cítit na ledě, jo. Především ta tvoje neústupnost a i trochu to, že ti bylo úplně jedno, kdo proti tobě stojí, což na jedné straně může někdo nazvat neúctou ke zkušeným hráčům, ale na druhou stranu to ukazuje, že se prostě nezastavíš před ničím, co je mezi tebou a vítězstvím, a to je vlastnost a pohovový rys, který je ve výsledku mnohem hodnotnější. Jo? A postupem času si k tomu ještě dokázal přidat produktivitu, takže jako gratuluju k skvělému rozjezdu kariéry. Pojďme trochu k tým začátkům, jak jsi se vůbec k hokeji dostal? Já jsem to miloval od malička, vlastně už jako malej jsem koukal na hokeje s dědou nebo s tátou, to prostě byl jsem do toho zažranej fakt jako až moc, nic mě nezajímalo, jenom ten hokej, furt jsem lítal někde s hokejkou a tak dále, takže to byla pak jasná volba, že budu hrát hokej. A ty jsi teda začínal v Kolíně a v nějakém věku jsi se přesunul do Liberce? No já jsem vlastně hrál, do 11 let jsem hrál v Kolíně a pak jsem se od další sezony pak na 12. rok, když jsem měl, tak jsem se přesouval do Liberce. A co to obnášel ten přesun? Ty jsi nějak dojížděl? Nebo? Ne, tak tam Liberec má pro nás, nebo pro ty hráče, co byli prostě přes Polní, tak tam mají hotel, tam jsme vlastně bydleli všichni pohromadě na hotelu. Už takhle od 12 let? Ano, tak už takhle, takže takhle my jsme tam začínali, no, my jsme tam bydleli prostě po dvojičkách, po trojičkách klasicky prostě na hotelu a nějak jsme tam válčili. Samozřejmě asi trochu naťukneme ten tvůj romský původ. Jak těžký pro tebe bylo se prosadit? Jo? Já se ptám, já myslím, že se tě na to ptá každý, že to už je trochu ohraná písnička pro tebe, ale já se spíš ptám z toho hlediska, že my to dneska vidíme dennodenně u dospělých lidí, kteří by měli mít rozum, a naprosto nepochopitelně prostě někdy přijde retardovaný a uchylují se k rasistickým poznámkám. A když si vyrůstá, tak samozřejmě malí děti, kteří si někdy úplně neuvědomují váhu toho, co říkají, tak dokážou být taky hodně zlí. Takže jako třeba potýkala jsi se s tím od malička? No, tak samozřejmě je to tak prostě... To tak prostě je, jako malý, já jsem to možná vnímal jako víc, nebo jsem k tomu jakoby... Víc jsem se na tom pozastavil, ale teď jakoby s postupem toho času, jak se prostě de facto s tím jakoby člověk setkává víc a víc, nebo jak, a tak jako mu to ani nepřijde, já to mám prostě takový, že jsem jakoby v takovém tom stádiu, že mě to jako asi nedokáže urazit úplně jako dobře, asi jsou, každý má jakoby nějaký svý dny a v nějakým špatným, když mi asi to někdo řekne, ještě koho moc nemusím, tak asi je to jakoby takovej ten můj startovací taková ta jiskra, ale říkám to, každý má svý dny, tak na tohle jako moc nereaguju, nebo snažím se na to nereagovat. Asi už třeba někdy teďka ve stavu, že si to tak trochu i užíváš, že v podstatě to, že ty lidi si nechají vyprovokovat tvojí hrou, začnou na tebe pokřikovat, že to vlastně ukazuje to, že děláš dobrou práci na ledě. A tak já musím hrát, jako já když nebudu hrát tu svoji hru, tak to prostě nepůjde. Jako já ani nebudu, když nebudu v zápase, tak prostě to nebudu já na tom ledě. A pak prostě to, pak se od toho odvíjí ten celý můj výkon. Takže když si pak tam na mě někdo tamhle vedle ve vesnici bude řvát že a urážet mě, tak to už jako nevnímám tolik. Jako jo, občas se jako tomu zasměju, nebo si řeknu, co to je za blbce opravdu, že tam někde spoza manťáku tam na mě huláká nějaký
starší pán, nedej bože, nějaký dítě malý, tak to je, ale tak to už to taky je, no. Zatím manťáky jsou taky všichni stateční, že jo? No, ono to tak bývá, že vždycky. Pak jsou ještě pisálkové samozřejmě na těch sociálních sítích, ty jsou taky ještě dobří. To vůbec nemůžeš brát. Jako. Kdo má čas sedět za počítačem a psát nějaký hovna, urážet někoho, ne? To je to nejlehčí, jako já si myslím. Já říkám, to je to nejlehčí, ale ještě jsem nepotkal moc těch, jakoby těch kritiků nebo takhle, který dělá lepší práci než já, jako zatím. Nebo který dělá tu práci, co dělám já líp než já, tak takhle. Určitě, no. Dobře řečený. No, kde byste vlastně hráli s Vítkovicema jeden z těch přípravných zápasů, kde ta situace byla podobná? Prostě. No, ale tam to, já si myslím, tam to bylo moc chycený jako za vlasy, tam to ani jakoby takhle nemuselo vyústit z toho, jako tam to bylo. Byly dvě takové roviny, ty jsi tam dával gól, že jo? No, a pak se to na tebe sesypalo. No, dal jsem gól do prázdní brány, přijel tam, tuším Novotný, jestli hraje teď ve Zlíně. Že jsem se tam chtěl radovat, tak nevím, jestli chtěl vyvolat možná potičku, pak se bál, když zjistil, že už jdem, že do toho vlastně půjdu, tak pak sklopil uši klasicky, no, jak to umí a odjel, no. Pak na mě začali pak tam lidi hulákat, no, tam, takže, no. Myslíš, že nejseš provokatér, že tomu nejdeš trošičku naproti, ale tomu, tak, když se ten gol každý, dával? Ale tak každý je svým způsobem provokatér, každý to děláme trošku jinak a na mě je to možná vidět víc než na někom jiným, ale tak já si myslím, že to je moje hra, tady tím se prostě ukazuju. No. Dominiku, tohle byl jeden takový z těch dvou momentů, který já jsem v uplynulý sezóně zaznamenal. Ten další pak bylo semifinále, když vy jste hráli na Kometě Brno, tam ty urážky řešil dokonce i Libor Zábranský a tak dále. Jako kdyby se to tam znova všechno rozjelo, bylo to 8. dubna a to se asi trefím, to jsi měl narozeniny, věď zrovna. Já jsem si tě bral na rozhovor a byli jsme připravení, kamera byla rozjetá, zhruba asi 20 sekund, než ten rozhovor měl začít v tom duchu, že jsem ti chtěl popřát k tvým narozeninám a co bys si tak jako přál, třeba postoupit do finále s Libercem. Tak prošel kolem Filip Pešán, aniž by věděl, o čem bude to téma, tak se tak jako zastavil a pohrozil mi, jestli budete řešit nějaký rasistický téma, tak si mě nepřejte, co v tu chvíli se mu honilo hlavou, chtěl tě chránit? Tak já si myslím, že asi jo, tak jako nechtěl, aby se to rozebíralo v tom zápase nebo po zápase, jestli to bylo. Bylo to v průběhu zápasu? V průběhu tak asi nechtěl, aby se to nějak rozebíralo, což naprosto chápu, což je naprosto jako normální věc. Byla ta situace tam tenkrát vyhrocená? Vyhrocená, já si myslím, že ani ne, no tak tam šlo o to prostě, že jsme opravdu byli lepší, tam prostě Kometa, když to řeknu blbě, neměla vůbec nic, ta hra prostě naše, nebo ta hra, co jsme hráli, co jsme tam předváděli, prostě byla opravdu dobrá, tam prostě fanoušci takový jsou, tam. Ale už se to asi nestává tak často, ne? Tenhle ten moment samozřejmě mě jako přenesl. Tak asi možná stává, ale tam to bylo jako extrém, no, si tam opravdu si řvala celá hala, co si pamatuju. Ale k těm pozitivnějším věcem teď trošku přejdeme. V roce 2017 časopis Forbes zařadil do žebříčku 30 pod 30. To je asi věc, která tě nějakým způsobem definitivně umístila na hokejovou mapu i na tu společenskou. No, tak to je těžká otázka. Já jsem si tohle nikdy ani jako neuvědomil. Já jsem teda věděl, že jsem tam byl, nebo ani jsem to nečetl, abych se přiznal, ale nějak takhle nad tím jsem prostě nepřemýšlel. Jak to probíhalo? Najednou ti zazvonil telefon a hele, Dominiku, máme tě v žebříčku. Ne, tam to bylo klasicky jenom přes e-mail, myslím, že pak mi to jenom říkal vedoucí týmu v Liberci, že o to věděli. Přes klub to řešili, ano, jo? Ano, řešilo jo. Se to jakoby přes klub, než přeze mě. Takže tě ani na žádnou akci nepozvali nic. Nikam tě nevzali, jo? Ne, to jsem asi chyběl. Škoda. Zaujala mě ještě jedna statistika. Ty jsi hrál 20 ještě tehdy o rok mladší, v roce 2016. Ale v tom dalším roce, kdy už jsi tam opravdu patřil, tak ses tam nedostal. Navíc ty jsi hrál výbornou sezónu. Co se tehdy stalo? Tak odcestovali jsme, s 20 jsme odcestovali na tu přípravu do Montrealu. Přijeli jsme tam, odehráli jsme a šli jsme hrát první přípravný zápas s Kanadou, no já jsem si tam vykloubil klíček a tím to pro mě skončilo celý. Takže jsem pak za 2 dny letěl zase domů.
Ty jsi měl výbornou sezónu v Liberci i v Benátkách. Uvědomil jsi tehdy, jak velká je to ztráta, že jsi mohl být opravdu přínosný hráč? No, mrzelo mě to strašně moc. Já jsem vlastně pak celý dva týdny, co se to hrálo, nebo celý tři týdny, co tam ty kluci byli, tak jsem prostě to sledoval. Jenom z domu a koukal jsem na ně v televizi, takže to nebylo to příjemné pro mě, ale tak jako teď už postupem času si říkám, jako no, to už bohužel, ale už jako nepláču nad rozlitým mlékem. Oba dva ty roky trénoval 20 Jakub Petr, tak asi předpokládám, že za tím tvým přesunem do Vítkovic stál on? No, tak samozřejmě já jsem šel, to byl jeden z těch dvou důvodů, kvůli čemu jsem sem šel, že jsem poznal trenéra, že měl mě na dvou ročníkách, a druhý byl Honza Vítis, že byl to kapitán v Liberci, je to dobrý kamarád můj, stará se o mě, takže to byl ten druhý důvod, proč jsem sem šel. Já bych se přiznal, tak mě to ten tvůj přesun trochu překvapil. Já samozřejmě jsem vnímal to, že ta loňská sezona ti asi nevyšla úplně podle tvých představ. V Liberci to nebylo ono, na druhou stranu, když tě poslali do Zlína nějaký 2,5 měsíce, tak tam si hrál výborně. Pak asi už pro tebe bylo těžký naskočit zpátky do toho vlaku, že Liberec hrál dobře celou sezonu. Spíše si tě stáhli zpátky pro to, aby měli širší kádr na playoff, což je pochopitelný. Ale na mě to celý působilo tak, že si tam prostě Liberci po sezóně sednou a řeknou si, hele, ty vole, Katoš, jo, nebylo to ono, ale prostě tohle je dobrý a uděláme mu místo v sestavě na příští sezónu, budeme s ním pracovat, protože ve Zlíně ukázal, že hokej hrát umí. V tu chvíli mě samozřejmě naprosto, jaksi ne, zaskočilo, to je přehnaný, ale překvapilo mě, že si se rozhodl pro Vítkovice. Jaký byl pozadí toho přestupu? Byl tam už třeba, pardon, nebyl takový zájem třeba z Liberce, nebo ty si fakt chtěl změnu prostředí, protože to je věc, která třeba často hráčům pomůže? Tak už to bylo, to je strašně těžký téma, no. Já jsem nechtěl odejít z Liberce, nebo neměl jsem to v plánu, takže jsem furt říkal s agentem, když jsme si volali, tak říkáme, hele, počkáme ještě a tak dále, když jsem nehrál, prostě jsem se vrátil z toho Zlína, když jsem se vrátil, tak jsem odehrál dvě utkání vlastně, pak jsem zase nehrál měsíc, tak jak jsem mu říkal, hele, počkáme furt, prostě budeme čekat, uvidíme, prostě já bych tu chtěl zůstat i za tu cenu, že bych hrál se čtvrtou lineu v Liberci a to. No mi pak to bylo pak už fakt strašně rychle, já za 2-3 dny mi zavolal, hele, tak už nemáme na co čekat, Liberec prostě řekl, že už ti jako smlouvu nenabídne na příští rok. A to se bavíme v jakým, to je třeba březen, duben? Ne, to byl třeba únor, jo. Ještě před playoff, takže to bylo jasný. Já říkám, dobře, tak jsme začali řešit varianty, kdyby mě chtěli a kdybych jako mohl hrát, za předpokladu toho, že bych tam dostával větší zatížení, prostě než jsem dostával v Liberci. No. Tak jsme tak nějak spekulovali, no, a pak se ozval vlastně klub Vítkovic a moc jsem ani neváhal, říkal jsem si, že to asi bude to, co asi budu potřebovat a bylo to pak to bylo strašně rychlý, pak za 2 dny jsme měli podepsanou smlouvu v šupliku a už bylo jasný. A máš to tady na 2, na 3 roky? Mám to na 2 roky, no, tady, takže ještě na příští sezónu. Fajn. Ale do jaký míry vůbec je tohle příjemný nebo nepříjemný se takhle stěhovat? V té uplynulé sezóně to byl extrém, Liberec, Zlín. Teď to jsou zase Vítkovice, takže když to vezmeme tu škálu přes 2 sezóny, ale v horizontu zhruba půl roku, si prostřídal 3 místa. V Liberci si byl zakořeněný. Najednou ses musel stěhovat úplně na druhou stranu republiky, teď to jsou zase ty Vítkovice. Já vím, že asi na jednu stranu hráči jako musí počítat s tím, že zkrátka půjdou tam, kde dostanou angažmá, nebo pokud se náhodou něco v sezóně nepovede. Ale je to velký vyvedení z komfortu takhle se stěhovat? No tak, ono je to jenom na tom, jak si to zařídíte. Já jsem tohle měl, díky bohu, že jsem tady tohle nemusel tak prožívat, protože jako mi žena s tím pomohla strašně, takže já jsem tohle to stěhování a tak dále měl všechno zařízený tak, aby tady byla se mnou a my jsme tu byli pohromadě, takže já jsem v tomhle tom jako není v tom takový problém. Samozřejmě jsem mi odcházel strašně, strašně těžko po 12 letech, co jsem žil v Liberci. Ale zase na druhou stranu, tak to změna je život a člověk už prostě pozná, kdy musí odejít nebo kdy potřebuje něco změnit. Ty jsi ženatej už? Ne, to budu se ženit, no, v létě. Jo, byly zásnuby teďka, jo? No. Tak gratulujeme. Gratulujeme. Ať se
povede svatba, že říká se to, že povede svatba. Jo, že se povede, no. A teď řekni, kde bude hostina vůbec? V Žabonose. No, jako měli jsme to asi v plánu, ale vzhledem tomu, že asi bude hodně lidí, tak tam není kapacita. Takže musíme přemýšlet, kde by to Snoubenka chtěla, no. Takže ještě to řešíme. Takže budou se, jo. No, chtěli jsme, ale nebude tam ta kapacita na tolik lidí, kolik bychom chtěli. No. Tak to uděláme i s předzahrádkou, ne? Co? Někam se... A kde ty vůbec máš domov? Kde se cítíš? A já si to můžu prozradit, my jsme se tady bavili před tímhle s tím natáčením. Mě by přišlo hrozně zajímavý, kdyby si tady vlastně jako vysvětlil, kde ty všude máš zázemí. Já mám zázemí, tak tady... Jako v Ostravě, jo. Tak tady, když tu mám Snoubenku, tak tady samozřejmě. U rodičů samozřejmě, tak u maminky, tak to je jasný. To si musí říct každý. No a když jsme v Liberci, tak to je asi je to podle toho, kde, nebo s kým jste hlavně, že to asi není o tom, že... A v Liberci si držíš taky byt? Ano, tam taky máme byt, se držíme jeden. To je prostě třeba věc, co si jakoby hromada lidí neuvědomí, že jo? Jako ty Dominik hrá prostě x let, že jo, v Liberci, koupí si tam byt, je tam doma a teď jde do nějakého jiného města. A teďka co s tím svým bytem, že jo? Ty jsi ten byt v Liberci budoval jako pro sebe, úplně se ti nechce ho pronajímat, aby tam nešel někdo, koho neznáš a najednou si v situaci, že musíš si platit ještě byt tady v Ostravě a člověk si drží dvě místa. Ne, tak ono, žena tam hlavně chodí do práce, takže ona je týden jakoby v Liberci, jo. Týden je tady, takže ona takhle přejíždí, takže proto tam držíme ten byt. Tak to dává smysl. Hele, Dominiku, tebe v roce 2017 draftovali New York Rangers. V jakém stádiu je tvoje postavení vzhledem k NHL? Jste v kontaktu nějakým způsobem, nebo je to úplně ticho po pěšině? No, tak už asi v kontaktu moc nejsme. Už pár, tam bylo pár jenom e-mailů ze strany jejich, abych jim posílal nějaký váhy a tak dále. Prostě ty klasické věci. No, ale už jsme přerušili. Přerušili jsme kontakt. A oni mají práva pořád tvoje? No, tak teď nevím. Kolik mám? 4 roky mají? Já si myslím, že už asi nemají. A ty byl 17 draftovaný. Já taky nevím, jak ty pravidla jsou. Se pořád mění. Dřív to bylo na hráče z Ameriky, co jsou draftovaný, nebo z Kanady, to měli jenom 2 roky, ano. Ale na Evropany to bylo strašně dlouho. No. A ono se to pořád mění. Takže no. teď bych asi kecal, takže nevím opravdu. Takže nejezdíš ani na ty letní kempy tréninkový? Ne, já jsem byl jsem vlastně na jednom, na tom kempu. Pak jsem měl letět příští, ten další rok jsem měl letět na další a den před odletem vlastně jsem si na trh přitahovat. Takže jsem měl zase 3 týdny nic, takže se mi to takhle krásně sešlo, že hezky den před odletem, když jsem byl zabalený, měl jsem všechno připravený. Jsem pak chodil o berlích, takže to bohužel, no a od té doby pak nic. To je pěkná smůla, no. Tak stane ale, vždycky špatně. Ale to zázemí v Rangers, to je pohádka, co? Tak samozřejmě, tak je to úplně něco jako jiného, než na co jsme asi zvyklí my tady v extralize. A to si myslím, že ještě Liberec se tomu dost přibližuje. Ne, jako přibližuje, Liberec, ale v extralize to je špička. Liberec má jako neuvěřitelný zázemí, teď ještě co tam udělali s tou šatnou minulý rok, co jak to obměnili a tak dále, tak je to jako, to je neuvěřitelný, jako já říkám, jsem rád za to, že jsem tam mohl být a že jsem to mohl zažít všechno, jako, jak co se tam děje. S jakýma cílema jste vlastně na ten draft vy letěli? Protože to, co se člověk dočte na internetu, tak tam padla taková fráze, že vy jste tam letěli s tím, že ty stejně ještě rok chceš hrát v České republice. Dá se vůbec takovýmhle vědomím na draft jít, že třeba ani nechceš, aby tě ten tým draftoval, to je asi sem, ne? To by se to vědomí pak úplně změnilo. Hmm. Ne, tak jako to nebylo úplně, to nebylo tak, že bych nechtěl tam hrát. Ale jenom, že jsem prostě necítil jsem to, že bych byl ještě připravený na to opravdu najednou vypadnout z toho Liberce. Možná to byla chyba jako strašná, že jsem nad tím uvažoval takhle v tom času teď, jak ty roky prostě jdou dál pak, tak bych to samozřejmě chtěl úplně jinak, že jo, ale prostě jsem chtěl ještě zůstat v Liberci, chtěl jsem tam budovat nějakou pozici v týmu, abych prostě odešel opravdu připravený, ale byla to chyba. No. A řekni mi jenom, jak to vlastně bylo. Ty jsi první 2 roky, kdy jsi mohl být draftovaný, jsi nebyl draftovaný, a pak přijde ten 3. rok a ty jsi byl v komunikaci s nějakýma scoutama tady evropskýma, předpokládám, ano. A který projevili zájem, že tě možná draftujou.
Takže já předpokládám, že ty jsi letěl přímo na draft? Ne, já jsem tam letěl až pak na ten kemp. Až pak na ten kemp, jo, to dává smysl. Takže ty jsi tušil, že ten rok budeš draftovaný? Ano. A který musto, s kterýma mustovama jsi se ještě bavil? Tak já si myslím, že s Detroitem ještě, že jsem se bavil. Las Vegas ještě a to je všechno. Jasný. No ale kolikrát stačí jedno mužstvo, že jo? Víc jich nepotřebuješ. Hele Dominiku, já jsem na tebe se snažil prostě vyšťourat všude možně něco, ale evidentně znám málo lidí, se kterými ty jsi hrál. Ale tak nějak, co se mi nejčastěji zvracelo, je to, že je tě všude, kde hraješ, plná šatna. Řekni mi prosím tě, jak se tady... Já takovej tichej, co je. Jak se tady ve Vítkovicích prosím tě poskládáte s Honzou Šlajzem, který vás si pamatuju z Plzně. A ten taky nezavře hubu a mele samý hovna. No, já tolik nemluvím teď v kabině, to nechávám spíš na Šlezíkovi, no. Jo, ten tě přetlačil, jo? Jo. Nechávám to na něm teď, ať je slyšet on radši. Někdy jsi říkal o tom, že Dominika je plná šatna. Tím, že možná ty seš takový trošku tiší a teď se bavíme o tom, jaký ve Vítkovicích je věkový průměr a to, kdo tak nějak vyčnívá, tak je za výtisk. A nevíš, jestli je tiší. On je tady tichý, protože se stydí, že on natáčí, ale šatně nebude tichý. No ale jako dokáže být tichý, jo. Ale já jsem. S tímhle s tím tichý mě napadlo, hned jsem si vzpomněl na Honzu Výtiska, že ty se tak prezentuješ, je to z tebe cítit a podle mě to tak i je, že ty seš největší kamarád s Honzou Výtiskem, že jo, šatně. No tak samozřejmě, tak já jsem ho měl jako... kapitána v Liberci, jako tátu ho mám de facto, se o mě stará, se o mě sáněl, když jsem potřeboval třeba být tady, když jsem se sem stěhoval, tak mi se vším pomohl a pomáhá mi furt, jako, když něco potřebuju, vždycky jako se obrátím na něj. A... No očividně nějak jste to spolu začali píct, ale to přátelství tam přetrvalo. Jak jste si k sobě našli cestu, protože mně přijdete oba dva jako charakterově odlišní lidi. No tak to protiklady se přitahujou, ne? To je jasný. Ne, tak to bylo, to je strašně těžký, jako já jsem vlastně, když jsem přišel do Liberce hned, tak mě posadili vlastně, dali mi místo a seděl hned vedle mě Honza a od té doby prostě jsem k němu jakoby zlížel, že jo, je to výborný člověk, že jo, takže já jsem na něj koukal prostě v těch 18 letech jako na boha skoro, měl jsem v kabině spoustu starých hráčů, na který jsem mohl koukat a který jsem měl vzorem. A Honza prostě, jako, jak říkám, staral se o mě strašně, strašně dlouho a i teď se o mě stará, když něco potřebuji, takže já to prostě mám tak, že je to výborný člověk, kterýho se chci držet, jako, nebo kterýho chci mít jako ve svých blízkých přátelích. Ale naučil tě kam i chodit do barbershopu v Ostravě? Jo, tak to je jasný, a chodíme... No, řekni jedno místo, tak tam chodíme teď spolu. No. My jsme tam s ním právě natáčeli, dole tam jsou hádle, že jo, prostě. No, tak to je jasný. To je... Tak tam mě bere, no. Už jsem tam toho dlouho nebyl. Ale... Hele, Dominiku, děkujeme, že jsi si udělal čas, zvlášť takhle v závěru sezóny, kdy vám jde o všechno. A držíme palce, ať to zvládnete a to by hlavně, ať se pořád daří a vydrží zdraví. No, já díky. Děkuju vám. Kubo, dneska to byl teda pěkně výživný díl. Trochu jsme to celý nafoukli, ať mají lidi v karanténě co poslouchat. No, stálo nás to taky pořádný práce, hodně ježdění, vymýšlení, mluvení, ale myslím si, že výsledek stojí za to. Já doufám, že jste si naše dnešní bomby k tyči užili stejně jako my a koho si vlastně do našeho podcast roomu, tyhle, to je fakt dobrý slovo, to oblíbil jsem si okory. Koho si teda vlastně pozvem příště, to neprozradíme, ale v průběhu příštího týdne se to dozvíte z našeho traileru. Takže sledujte náš Instagram, Facebook a Twitter, aby vám prostě a jednoduše žádná novinka neunikla. Bombám k tyči, nazdar! Zdar!